Pardon, na to se slaví 10 let, pokud se nemýlím. A soubor začal českou besedou a pásí lidových tanců na jim české písničky. Soubor sice nemá vlastní muziku, používá nahrávky písniček, které v době založení byly darovány souboru Slunečnici florianskou muzikou z Českých Budějovic. Sice soubor nemá mnoho pánů, ale má spoustu převlečených dam. Kroje sice nejsou autentické, ale i tak jsou podle mě parádní. Já bych se vás zeptal, když teda slavíte letos 10 let, už jste slavili? Už jste slavili. Už jsme slavili, bylo to na přesné datum, jak se našeho založení, bylo to v červnu a měli jsme oslavu s tancem, s jídlem, se vším všude. A kde se oslava konala? Oslava se konala v naší oblíbené hospodce na Hlincové hoře v Českých Budějovicích, kde často vystupujeme a je tam takové příjemné prostředí. Výborně. Já bych se zeptal, co byste si přáli do dalších 10 let? Přáli bychom se dodržet, jak tady říká moje partnerka. Tady festival Zlatá stoka má 18 let, tak já věřím, že těch 18 určitě minimálně dovršíte také. My jsme tady předtím zpovídali některé členy z různých oblastních, regionálních, prostě různých vzdálených souborů a ptali jsme se jich třeba i na nějaká slova z nářečí. A já se teď velice drze zeptám, jestli třeba víte, co je to hashtag. Hashtag to je moderní slovo, to je prostě z IT techniky. Máte pravdu. Tak jsem vás nenachytal. A jestli pak víte, co to je zavináč? To taky víme. Je to dobrý papání, ale i z internetu. Je to tak, je to značka z internetu. Tak jsem vás nenachytal. Vidím, že jdete s dobou, že jste moderní. Já ještě řeknu něco k vašemu souboru. Soubor Slunečnice má v repertoáru 3 česká lidová pásma asi po 10 minutách a českou besedu. Kromě toho má v repertoáru i americké tradiční country tance, lidové tance různých národů a mnoho řadových tanců, line dance. Na to se vás taky zeptám. Máte nějaké oblíbené třeba americké tradicionály, na které to tančíte, nebo je to vyloženě všechno country? No, country tancujeme na country hudbu, ono do té country hudby se teď plete i jako další jiné žánry, takže třeba tancujeme i na nohavicu, ale je to rytmus country, všecko rytmus country. Většinou jsou to anglické songy, anglických autorů, Johnny Cash a tak. A co vás baví více, ty country tance, anebo třeba folklorní hudba? No, možná to country, ale i tohle to máme rádi. A teď v poslední době nás nejvíce bavily ty lineové tance, line dance, takže tam máme už takovou hodinku, můžeme tancovat, nebo 2 hodinky možná, a nemusíme se opakovat. To určitě vyžaduje spoustu cvičení a nacvičování, různých choreografií a takhle. Jak často se třeba scházíte? My se scházíme 2krát týdně po 2 hodinách a ty 2 hodiny bývají velmi intenzivní, ale některé členky chodí ještě další 2 hodiny 2krát týdně na speciál country tance. Takže některé vlastně mají 4krát týdně tancování. Tak to je opravdu profesionální přístup. Věřím, že jste vystupovali na mnoha přehlídkách, festivalech. Je nějaké místo třeba, které pro vás bylo nějaké opravdu velmi zajímavé, nebo na které nechcete zapomenout nikdy? Tak my rádi jezdíme do Třeboně. Na Třeboně bývají ty podzemní slavnosti, svatováclavské slavnosti a tam se nám to velice líbí. Dobře, já vám moc krát děkuji. Jinak soubor Slunečnice vystupuje také v budějovických domovech důchodců a na různých akcích nejen pro seniory, z nichž největší jsou právě asi svatováclavské slavnosti a za rok má soubor zhruba 15 až 18 vystoupení.
Já vám moc krát děkuji a vám všem přeju příjemný zážitek. This is